Pracuji pro Montyho. Montyho Burnse. Cypress Creek. Příběh jednoho města. Dáme tam něco jiného. Homere, přemlouváš nás, abychom se tam přestěhovali. No jo, to je fakt, nechám to běžet. Podívej se na to město. Někdo by už s tím konečně něco měl udělat. A taky udělal. Jmenuje se Cypress Creek, městečko vystavěné pro zaměstnance společnosti Globex. Cypress Creek, kde se sny stávají skutečností. Dům je opuštěn. Homer, co ty věci, které jsi ode mě vypůjčil?